ten to není moc, to přejdeme Big Boxem. Tady. OK. Hm, na koho to dá? Dám na to Jessie, ta Jessie je dobrá. Bravel Box. 50 coin, to je hodně na Bravel Box. Jedný 50 coin vždycky. Dáme tenhle ten Bravel Box, to je asi nic takové. Ale je tam item. 3, 2, 1, teď. Ano, gadget na Jessie. Bravel Box. A 3 Big Boxy a pak Mega Box, dobře. Bonus, dobře. Ale mělo by tam teď něco být. OK, co tam je? Pak. Další gadget na Jess. Kámo, tak to jde přesně vidět, jak to těma gírama úplně zničili. Před chvílí jsem točil opening 47 nebo 8 Big Boxů, nevím, asi 7. Padl mi tam asi jeden gadget. Z 48 Big Boxů, to jsem otevřel asi 4 Big Boxy a mám 2 gadgety. To je prostě, to samý double tokeny, jo, tady už prostě hned. Šestka. Já se nevzdám, podívám se na šance a tohleto všechno koupím. No to není úplně nejmenší, takže jdeme na ten Big Boxík. Pak. Jo, zase bonus, to je úplně normální, akorát. Pokud nemá někdo gear, takže mohlo to být ten doběrnou stranu špatný po čestka. Zase pětka. Ale zase bonus. Jo. Jdeme na druhý účet. OK, jsem na druhém účtu. Pojďme se nejdřív na ty šance, jaký jsou šance. OK, to je hodně malá šance. No tohle si to možná pak taky koupím, uvidím ještě. Takže od 0 až 24. a tohleto sezónu mám jakou? Ty brďo. No, to není špatný náhodou, dobře. Bravel Box a hned něco, tak to je snad je to dobrý znamení. Jo, tady už mám vlastně další gear scrapy, to mám na taru, takže dobrý. To už mám na 10, ne, 12. Takže tady už budu muset tohle teda smyslet. Ano. To se vědníku, to je nejlepší. Počkej, tady ty gear scrapy asi padají. Nepadají hned. Jo, to je 10, ty vole, to mi... Proč mi vůbec za... 10, to nemá vůbec za ní hodnotu, ty jo. Dvě gadgety trojkový, ne dvojkový, dvojlevelový. Ani jedna gadget, ani star card. Já fakt doufám, že mi to na tu taru padne, jo. Takže si taky je hodně OK. A jdeme na Big Box. Jeli poklon rok. Mělo by tam něco být, 37. 37, ale tam gear token, takže nejsem. Další Big Box. Zase by tam mělo něco být. Jo, to tam zase bude gear token, ty vole. A nebude. Pojď starfar na taru, anebo gadgetu na taru. Yes! A to je etiková, nebo? Healing Shade, jo, to je ta healovací. Dobře, mám aspoň jednu, já poslouchám ty gadget, pojď. Mělo by tam zase něco být, super. Bohužel tady je zase ten gear token. Okay, tady bude těch megaboxů, to asi tři, tady bude mít megaboxy. Další Big Box. 49, to je 34 a bonus. To je celkem pěkný Big Box tohle, to dáme to, zase na tu Jessie, ta Jessie je OP. Ta Jessie je OP. Zase by tam něco mělo být. Nevýhoda těch gearů. Nevýhoda je toho, že pak nepadne žádný gadget, ty star pavily a nový brulaři, no. To je prostě... Zase by tam mělo něco být, jako to je fakt neskutečný. Tyhle... Ale tady celkem pane jako tyhle ty bonusy, tyjo. Každý Big Box, nějaký gear token. 24, brok, money, search. Jo, dobře, ještě tady jeden Big Box máme, poslední. 82, 26, Nita, Bárhle, Mr. P. Dobře, takže jdeme na tohle ten první megabox. Tam asi nic nebude. Jo, tady nic teda není.
Jsem teda na Legendu jsou teda hodně mizivý, takže tady dám asi fakt ne. Ho ho ho! Osmička! 8 itemů z Megaboxu. Ono to už sice má hodnotu menší, ale měl by tam být Gear Scrap a nějaký item. Ano. Měl by tam být nějaký Brawler, anebo ano. A já teď chci, buď ať tam bude nějaká mýtika legenda, anebo ať je tam Gidgeta na Taru. Pojď. 3, 2, 1, teď. Starboard na Jessie, ale tohle ta špatná, to je taková ta, jak střílim na tu ulti a ono to healuje. Nevím, no to je ještě taková špatná, no, ať ten Megabox. No, šance na legendu se mi zvyšila, dobře, jdeme na to. Sedmička. Token. Kde se banus, ty vole? We'll be right back.